Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání na téma, jak nechat odplavat pochybnosti. Já počkám, až se všichni v klidu připojíte, až mi dáte zpětnou vazbu, že mě dobře slyšíte, že mě vidíte, že naše technické spojení funguje. A hned poté bych začala s tímto tématem, které je pro mě v posledních dnech velmi zásadní. Nejen, že jste si o něj psali, a velmi často se tudíž objevuje v e-mailech, které mi píšete, ale dějí se kolem mě věci a hlavně ve vztazích mých přátel věci, které poukazují na tuto věc, kterou, když ji neřešíme, tak ji můžeme považovat za velmi destruktivní záležitost v našich životech. Takže já vás ještě jednou zdravím u dnešního vysílání. Zdravím Ivonu, Mirku, Karla, Péťu a tak dále, vás všechny, kteří se postupně připojujete. Já počkám ještě na tu vaši zpětnou vazbu. Napište mi prosím do komentářů, že je naše spojení v pořádku, že mě slyšíte a můžeme pomalu začít. Víte, já jsem zjistila, když se mě lidé ptali, proč mají určité problémy v jejich vztazích, že tou jedinou příčinou můžou leckdy být pochybnosti. Pochybnosti, které mají lidi o sobě samotných, to znamená, které mám já, které máte vy, které má váš partner. A co mi přijde ještě mnohem důležitější, jako by to sdělení, je to, že ty pochybnosti se vzájemně prolínají a vytvářejí neprospěšné procesy, které vám můžou neskutečně zkomplikovat život. Takže to je jenom pár vět na úvod. Já vidím, že spojení funguje, že mi píšete a tudíž můžu začít tak, jak jsem chtěla. Takže ještě jednou připomínám, že dnešním tématem je, jak nechat odplavat pochybnosti. Víte, my se velmi, velmi často ptáme druhých lidí na náš život. Ptáme se, zda něco zvládneme, ptáme se, zda se nám něco povede, ptáme se, zda něco umíme, jestli jsme pro něco vhodní, jestli si ten druhý myslí, že se nám to povede, nebo že bychom měli něco vyzkoušet a tak dále a tak dále. A vůbec si neuvědomujeme, jak tenhle jednoduchý primární krok může ovlivnit náš život. My se někoho zeptáme a ten člověk není schopen objektivního posouzení našich schopností, našich pocitů, našich emocí, našich zkušeností. To není nikdo. S tím máme většinou problém i my sami, abychom ten obsáhlej ranec všeho toho, co jsem vyjmenovala, nějakým způsobem zhodnotili a vyhodnotili jsme, co tedy dál. A ten druhej nemá kouzelný klíč, aby tohle všecko dovedl z vás nasnímat, aby to z vás dovedl přečíst a aby vám dovedl dát relevantní odpověď. Takže ať už se ptáte rodičů, nebo partnera, nebo kamarádky, tak většinou se vám dostane odpovědi, která vlastně definuje omezující přesvědčení toho člověka, kterého se ptáte. Takže pokud on udělal třeba nějakou neblahou zkušenost v pracovní sféře, tak vás může, byť v dobrém, z jeho pohledu, zrazovat od toho, abyste změnili pracovní místo. Pokud on udělal neblahou zkušenost tím, že někomu důvěřoval, tak vás byť v dobrém může zrazovat od toho, abyste se vdali nebo oženili bez předmanželské smlouvy. Pokud ten člověk udělal neblahou zkušenost například v sexuálním životě, to znamená, že se mu něco nepovedlo tak, jak si představoval, tak vás může zrazovat i od různých situací, které by jinak vyplynuly z vašeho pohledu naprosto přirozeně. A ono je to normální. Když se podíváte na to z té druhé optiky, z té druhé strany, tak je třeba si uvědomit, že i vy, když se vás někdo zeptá, jestli něco zvládne, jestli něco dostatečně umí, jestli by měl vykročit za nějakým svým snem anebo žít život podle svých představ, tak zaváháte a většinou mu odpovíte zase podle té své subjektivní zkušenosti. To znamená, pokud vy byste třikrát zkrachovali ve vašem podnikání a někdy po těchto třech neblahých zkušenostech se vás někdo zeptal, jestli máte rady začít podnikat, tak určitě mnohem rychleji najdete pět důvodů, proč by neměl začínat,
než třeba tři relevantní důvody, proč by začít měl, proč by do toho měl jít. Většinou to tak je. Netvrdím, že vždycky, ale ten názor té druhé strany je velmi, velmi důležitý. Já bych vás chtěla jenom poprosit, jestli pokud vy někdy o sobě pochybujete, ať již v čemkoliv, abyste si udělali takový test. Abyste si vzali papír a tužku a na tu jednu stranu si napsali, co zvládám, co umím, co se mi povedlo. A celý ten sloupec napište všecko, na co si vzpomenete. Co se vám povedlo, co v pohodě zvládáte, co vám zkrátka už nečiní žádné problémy, když to máte dělat. A pak si napište ten druhý sloupec a tam napište, co zatím, nebo co ještě nezvládáte. A napište si tam ty věci, o kterých sníte, nebo po kterých toužíte, nebo kterých chcete docílit. Například se chcete zbavit strachu, posílit svoje sebevědomí, změnit pracovní pozici, posunout dál váš intimní vztah a tak dále. Cokoliv vás děsí nebo v čemkoliv o sobě pochybujete, tak si napište na tu pravou stranu. A zkuste pár dní číst tu levou stranu a vybavovat si ty pocity, které jste měli, když se vám ty jednotlivé věci povedly. Zkuste na to stáhnout pozornost, jak vám bylo, když jste ty věci, které už umíte v pohodě a bez nějakého velkého nasazení a energie, jak vám bylo, když se vám konečně povedly, protože nic se nám nevede hned. Jako jsme se museli naučit chodit, jako jste se naučili jezdit na kole nebo lyžovat, někdo začal běhat. Všecko má svůj vývoj a vy si zkuste u těch věcí, které vám zkrátka už jdou, vybavit ty pocity, jaké máte, když ty věci děláte, ale hlavně ty pocity a emoce, které jste měli, když se vám to pořádně povedlo poprvé. A až budete v tom rozpoložení, někomu to bude trvat pár dní, někomu to může trvat 2 týdny, kdy ucítíte, že opravdu jste schopni úzce zaměřit pozornost na to dobré, na to, co se vám daří, tak berte z toho pravého sloupce ty věci, z kterých máte obavy, kde o sobě pochybujete, že je dokážete. Berte jednu tu věc po druhé a udělejte k té věci jeden jediný krok. To znamená, jestli chcete změnit práci, napište si životopis. Pokud chcete začít běhat, vyražte a třeba ujděte první kilometr. Jestli o sobě pochybujete, jak se líbíte partnerovi, když se poprvé slíknete, tak si slíkněte třeba jenom tričko. Jestli pochybujete o tom, že dokážete zavolat na úřad a vyřídit nějakou pro vás nepříjemnou věc, tak si ten hovor napište, nebo napište si ty vaše argumenty na papír a ten telefon zvedněte. Zkrátka, udělejte jakýkoliv krok k tomu, v čem o sobě pochybujete, tam, kde se necítíte dobře. Vystrčte hlavu z té vaší pohodlné komfortní zóny a udělejte ten krok, protože potom se velmi lehce můžete dostat do takového prospěšného kruhu. Když totiž máte obavy anebo pocity strachu z něčeho, že na něco nemáte, že prostě zkrátka v něčem nejste dobří, tak jak byste chtěli, tak to svědčí o tom, že vám hrozně záleží na tom výsledku. Moc vám na něm záleží. Přejete si, aby to dobře dopadlo. A čím víc si to přejete, čím víc jako toužíte potom, aby to bylo fajn, tak ty obavy a ty pochybnosti ve vás rostou. A ve chvíli, kdy je překonáte a kdy uděláte ten jeden jediný krok z té komfortní zóny a něco se vám povede na té cestě k tomu cíli, k tomu zdolání těch vašich pochybností, tak se dostaví euforie. Dostaví se euforické pocity a začnete totálně bořit vaše limity. To znamená limity, které vy jste si díky zkušenostem, které jste měli do dnešního dne, nastavili ve vaší hlavě. Ty limity nebo ty hranice, chcete-li, můžete je posouvat, můžete s nima dělat, co chcete. Je to jenom o tom, jak vy se k ním postavíte. A ten váš růst nebo ta vaše změna, ta začíná vždycky až za tou zónou toho poklidu, toho takového obvyklého poklidu. Prostě tam, kde vy už se cítíte dobře, tam, kde už nemusíte vlastně vůbec se nějak energeticky namáhat,
tam, kde už vás nestojí žádné mentální úsilí něco udělat v takovém tom pohodlí, tak tam nesetrvávejte příliš dlouho, protože tam opravdu ta růstová zóna není. A ve chvíli, kdy chcete trochu povyrůst, protože každý zdolání vaší jakýkoliv pochybnosti, každé utužování vašeho sebevědomí je o tom, že trošku vyrostete, že půjdete tím osobním růstem dopředu. A pokud to chcete udělat, tak musíte z té obvyklé zóny ven, i když se vám nechce a i když vám to přijde velmi složité. Já jsem dneska chtěla promluvit ještě o takových dvou věcech, které mi přijdou, že jsou takovými fenomény, o kterých se moc nehovoří. Ta první je, že my velmi často, když máme ty pochybnosti, tak si nevěříme a my jsme schopni, než abychom se dostali do té právě zóny, která komfortní není, která nám není příjemná a která vlastně by nám mohla ukázat, že se nám třeba něco nepovede, tak my, než bychom se tam dostali, tak radši zůstaneme v té pozici toho, že si nevěříme a neuděláme vůbec nic. A ve chvíli, kdy neuděláte vůbec nic, tak stagnujete. A ve chvíli, kdy stagnujete, tak přijmete přesvědčení, že to neumíte a že to nezvládnete a zvyknete si na něj. Ono vám to chvíli bude nepříjemné, ale potom si na to zvyknete. A velmi snadno se dostanete do fáze, kdy se nebudete nikam posouvat dál, kdy ve vás bude doutnat taková ta vnitřní nespokojenost, kdy budete cítit, že nejste prostě šťastní, že ve vašem životě jenom přežíváte, že to není život, že to je jenom zkrátka, že přežíváte ze dne na den, ale nebudete schopni to ani pojmenovat a nebudete schopni se z toho vymanit. Protože jak si na to zvyknete, tak to kolo té obvyklosti se uzavře a budete v něm neustále pořád rotovat, dokud se nerozhodnete a opravdu ho nenarušíte. A jak víte, pokud chcete narušit nějaký pevný kruh, tak bude ten kruh muset někde prasknout. To znamená, vy budete muset udělat věc, do které se vám nechce. A smířit se s tím, že buď se vám to povede a posune vás to raketově dopředu, anebo se vám to nepovede a vy to zkusíte znova. Jiná možnost není. Obě tyhle možnosti jsou ale mnohem lepší, než v tom kruhu zůstávat. A ten druhý fenomén, o kterém jsem dneska chtěla hovořit, je o tom, že my si velmi často na partnerské úrovni předáváme ty naše pochybnosti. Víte, ono to je velmi, velmi složitý a je to téma, které má velmi tenkou hranici, ale je zásadní, protože když my žijeme s někým, ke komu máme hluboký vztah a ten člověk ho má k nám, tak ať chceme nebo nechceme, tak se energeticky vzájemně ovlivňujeme. A vezmeme teď tu prospěšnější variantu, to znamená, že oba ti lidé se tedy mají rádi, oba spolu chtějí být a nějakým způsobem oba chtějí, aby ten život jejich byl naplněný a šťastný. A přesto se dějí různé maličkosti, které oni, aniž by to detekovali nebo aniž by to vědomě chtěli, tak tím můžou ten vztah narušovat. A ty pochybnosti vznikají třeba i z přílišné lásky. Víte, moc se nemluví o selhávání v sexuálních záležitostech. Je to takové tabuizované téma, i když z mého pohledu mi to nedává smysl, protože hodně lidí se tím trápí a hodně lidí to potom právě probírá s terapeutem nebo s koučem, protože si s tím nevědí rady. Ale velmi často se ta pochybnost vlastně dostane nebo vplíží i do vašeho intimního života. Protože ve chvíli, kdy například muž má velmi rád ženu, se kterou nějakým způsobem začíná existovat a má k ní nějaký erotický puzení, anebo žena má velmi ráda muže a má puzení k němu, tak oba dva můžou žít s pochybností a v obrovském strachu, aby pak neselhali, aby nesklamali při tom vzájemném prvním nějakým intimní zkušenosti. A děje se to, že oba se dokáží psychicky nebo mentálně uvrhnout do začarovaného kruhu, kdy buď tu věc oddalují, anebo z ní mají opravdu takový strach, že jsou lidé, kteří i z toho vycouvají, kteří to obcházejí. Oni neumí o tom mluvit.
A znám lidi, jejichž vztah byl opravdu poměrně solidní, vystavěný na pevných základech, ty lidi se měli rádi, ale například ta žena tam měla nějaké trauma z jejího dětství. To znamená, nevěděla si rady se svojí sexualitou. A to samé se může dít u muže, který například ztratil nebo neměl archetyp otce a nějakým způsobem ho nikdo vlastně neuvedl do toho mužského světa, do té mužské energie. A představte si, že se potom potkají takovéto dva lidi nebo dvě bytosti, nebo jedna z nich je taková a mají nějakým způsobem na základě toho citu, který tam vzplane, řešit jejich sexuální život. A nastává problém, protože ty pochybnosti zkrátka rostou a když ty lidi o nich nechtějí mluvit, tak jsou zásadní v tom, že to nemusí potom fungovat. To samé se děje, pokud ty lidi jsou na sebe mentálně napojeni a například jeden z nich má chuť udělat nějakou velkou změnu v jeho životě. Například chce změnit práci. A ten druhý partner, pokud si nese z minulosti zase nějaká přesvědčení, která mu ukázala, že většinou tahle cesta vede v uvozovkách do pekel, to znamená ztráta finančních jistot, nebo změna kolektivu k horšímu, nebo nestabilita, nebo pak nespokojenost té nové práci, tak stačí, aby on se zmínil a vlastně toho člověka odradil od té jeho vize. A on už to ani nebude zkoušet, protože když ty dvě bytosti mají k sobě nějakou zásadní důvěru, tak se můžou velmi snadno vzájemně ovlivňovat. A tam je potom tenká hranice, jestli se to děje na prospěšné bázi, to znamená, že ti lidé si opravdu důvěřují a říkají to tak, že to není primárně pro ně ten výsledek, ale že opravdu dovedou do sebe integrovat tu druhou bytost a vlastně říct ten názor tak, aby to bylo z jejich pohledu dobré pro ní. A nebo zda zvítězí takovej ten egotrip a ten člověk tomu druhému podsouvá ty věci tak, jak by se líbilo jemu, aby je ten druhý dělal. Takže je to opravdu velmi tenký led, ale pokud chcete se zbavit pochybností a chcete posílit vlastní sebevědomí, opravdu používejte ty dvě metody. Skoncentrujte se na to, co už vám jde, v čem si věříte, kde o sobě nepochybujete. A ve chvíli, kdy budete opravdu schopni se na to skoncentrovat, tu pozornost k tomu zaměřit, kdy dokážete se dostat do té vibrace těch pocitů, když se vám tyhle věci všechny poprvé povedly, tak se vrhněte na něco z toho seznamu vpravo, jak jsem říkala na začátku. A pamatujte, že to, co zasejete, to roste. Takže pokud budete neustále svoje podvědomí živit dalšími a dalšími pochybnostmi, proč se vám něco nepovede a co se stane, když se to nepovede, tak máte slušně nakročeno k tomu, že se to opravdu nepovede. Ale pokud místo těch pochybností budete uvažovat tak, že buď se to povede, anebo se to nepovede, no a tak najdete jinou cestu, tak máte nakročeno k tomu, že se vám to podaří. A když ne na poprvé, tak na podruhé, anebo na potřetí. Ale každý krok, který uděláte směrem dopředu, kdy nebudete stát na místě a kdy budete něco vytvářet, něco, co bude zhodnocovat nejen vaší energii a váš život, ale i život všech vašich bytostí, které kolem sebe máte, tak stojí za to. Já věřím, že to vyzkoušíte. Věřím, že ať o sobě pochybujete v čemkoliv, tak to zkusíte hodit za hlavu. A vykročíte po té prospěšné cestě, která vás přesvědčí o tom, že to, co je z vašeho pohledu nemožné, je vlastně možné. Přeju vám k tomu hodně síly a mějte krásný den.